Ahoj, děti! Podívejme se na stranu 27. Začneme prvním cvičením a společně si přečteme zadání. Prohlédni si znázorněné příklady, škrtni odčítané kuličky a příklady vypočítej. Prohlížím si znázorněné příklady. Hmm, budeme odčítat přes desítku. Pojďme se podívat na animaci, která nám to přiblíží. Tak cože to tam bylo za první příklad znázorněno? 12 minus 4. Tak, na číselné ose znázorníme 12, což je 10, jedna desítka a dvě jednotky. Budeme odčítat minus 4. Ubíráme vždy odzadu, takže odzadu to potom poškrtáte. Kolik se rovná 12 minus 4. Ano, rovná se to 8. Takže nám tuška zapíše osmičku. Máme znázorněn a vypočítán první příklad, který nám pomůže při výpočtu dalších příkladů. Příkladu 22 minus 4 a příkladu 32 minus 4. První číslo menšenec se liší jenom počtem desítek, jinak jednotky má stejné? No a odčítat od toho menšitele budeme stále stejné. Mínus 4. Odzadu a pěkně to vždycky poškrtáte. Co nám má pomoci? Má nám pomoci příklad 12 minus 4 rovná se 8. Jak nám pomůže? No tadyhle ho máme také, ale máme tady o jednu desítku více. Takže 22 minus 4 se bude rovnat... Ne 8, ale 18, protože je to tady o tu desítku více. Podobně to bude i u příkladu 32 minus 4. Takže zase je tam 12 minus 4, ale pozor, ještě předtím jsou dvě desítky. Takže když ubereme 32 minus 4, rovná se 28. Tak ukázali jsme si všechny tři příklady. Vrátíme se do cvičení a vy si na chviličku přerušte video a vyřešte tyhle ty tři příklady, které jsme si teď ukazovali. Prosím, vypracujte. Výborně, podíváme se na řešení. Tak doufám, že jste nezapomněli tady škrtat. První příklad, ještě jednou zopakuji, 12 minus 4 rovná se 8 a použijeme ho 22 minus 4 rovná se 18 a ještě jednou 32 minus 4 rovná se 28. Tak ale tím video nekončí, protože si ověříme, jestli jste to pochopili. Tak podíváme se tady na první příklad. Jaký příklad nám pomůže při výpočtu 24 minus 8? Ano, 14 minus 8. Pozor, ale je tady o desítku víc, takže si to podíváme na to, na číselné ose. 24 minus 8. 14 minus 8 rovná se 6, takže 24 minus 8 rovná se 16. Jedeme na další příklad. 26 minus 8. Který příklad mě pomůže? 16 minus 8. 16 minus 8 rovná se 8, takže 26 minus 8 rovná se 18. Další, který příklad mi pomůže? 13 minus 4 rovná se 9, takže 33 minus 4 rovná se 29. A bez mé nápovědy. Co vám pomůže, vypočítejte a použijete. Takže 23 minus 7 rovná se 16. Tady tohle je ten příklad do 20, který nám pomáhá. Takže 13 minus 9 rovná se 4. Ale tady už si pomůžeme. Kterým příkladem? Pokud říkáte 11 minus 5, je to správně. A to se rovná. A teď to použijte. No, se 16. Tak, stačí. Bezvadný. Můžeme pokračovat v druhém cvičení.